Opět jsme na návštěvě u kovářství Diviš. Michal Voborník je odborníkem, designérem a také obchodním zástupcem tohoto kovářství. Hezký den, Michale. Dobrý den. Michale, vy máte spoustu novinek, protože sledujete nové trendy, ale zároveň zůstáváte u toho poctivého řemesla, u té poctivé kovařiny. Co tedy u vás zákazník všechno najde, když k vám přijde? Tak je to tradiční zpracování materiálu, je to pěchování materiálu, probíjení, provlékání. Jsou to špičky kované přímo z materiálu, nejsou to navařované odlitky, které můžeme často vidět u konkurence. To znamená, že vy mi nabídnete celou škálu těch tradičních postupů, vytvoříte mi projekt i tu realizaci? Přesně tak. Začneme zaměřením na místě realizace, vytvoříme grafický návrh, popřípadě vizualizaci pro náročnější zákazníky a podle vizualizace vyhotovíme přesně výrobek a namontujeme tak, jak je znázorněn. Jste schopni také dodat vratové pohony a komunikační systémy? Tak k plotům dodáváme veškeré příslušenství, nejsou to jenom zmiňované automatické pohony, ale můžou to být elektrické zámky, kódové klávesnice, ale i poštovní schránky a kovaná čísla. Mě osobně zaujala i ta povrchová úprava, která je velmi moderní a dává tomu řemeslu obrovskou trvanlivost. Tak povrchová úprava je to, na čem se opravdu zakládáme. Základem je žárové zinkování toho ocelového materiálu, následná pasivace, což je umělé zestárnutí zinku, abychom na něj mohli nanášet barvy. Potom je to epoxidová základová barva a finální polyuretanová dvousložková barva na vrchu, která může mít jakýkoliv odstín dle přání zákazníka. Jaké jsou poslední trendy v těch kovových plotech třeba? Tak úplně ty nejaktuálnější jsou volení hliníkových profilů do plotů a brán a potom tahokovy. A tahokovy ty vedou. Já myslím, že tohle schodiště a tohle zábradlí je důkazem toho, že se nevyhýbáte ani jiným materiálům, jiným než kovovým. Rádi pracujeme s jinými materiály, protože právě železo se náramně doplňuje se sklem a dřevem. Michale, já myslím, že v případě takového pěkného řemesla si nelze jenom prohlížet fotografie někde na internetu. To je potřeba se na to sáhnout, podívat se na hotové realizace. Je to možné? Tak je to možné v našich vzorkovnách, v jedné u Hradce Králové a v druhé v Praze v Uřině Vsi. A zároveň našim zákazníkům můžeme zaslat adresy realizací, kde člověk uvidí plot již po několika letech. To si myslím také naznačuje oblast vašeho působení. Je to celá Česká republika? Přesně tak, působíme po celé České republice. To znamená, že jste schopni mi tu realizaci provést kdekoliv, dovést mi ten materiál až na místo? Tak od návrhu až po realizaci a finální montáž. Michale, kde mohu získat nějaké bližší informace na internetu? Na internetových stránkách kovarstvi.diviš.cz zákazník najde informace o veškerém sortimentu, který nabízíme. Následně na stránkách plotydiviš.cz se dozví informace o plotech, které nabízíme. Součástí tohoto webu je i zajímavý konfigurátor, kde si člověk může navolit typ, plotu, rozměry a celkové zpracování a odeslat k nám k vypracování cenové nabídky. A určitě bych neopomněl e-shop, na kterém nabízíme jak kovaná čísla, poštovní schránky, tak typizované rozměry plotů a bran. Michale, děkuji vám za rozhovor a ať se dílo daří. Děkuji, nashledanou. Tak to je kovářství Diviš, tradiční řemeslo v moderním pojetí.